telefon pana a teď vracet se k tobě fakt nechci. 6. měsíc, přežil jsem nebudu kecat, že bez chyb non-stop dropping, koukám přes svýho hlasu se a krajina kolem vypadá jak hezky, jak poznám už dělám, buď nesměla, to nesmíš být hajaká. Dána, zase dám zasnám trap, tady si kurmeno sprim rok nahrát, stopla stejká, stuk jako krev od cigára. Poslední momenty, co vůbec mě nebudou radši provírat, tvoje máma volala, ty mi lidi dávané najíst, jestli nikdy nemáš hlad. Jenom já jsem ukladil, říkal jsem dopředu, že tě vyberu všechno, nenechám si to vykrást. Beru to na sebe psycholog, může ti radit, ale jste mě neposlouchal. Terapie je zhledá pro někoho, co ničím neprošel, ve vztahu stejně volat na ústa. Ve stejný moment mi volala telefon pana a teď vracet se k tobě fakt nechci. 6. měsíc, přežil jsem nebudu kecat, že bez chyb non-stop dropping, koukám a přes svýho hlasu se a krajina kolem vypadá jak hezky, jak poznám tu řeč tělem, buď nesměla, to nesmíš být hajaká. Západ pro můj zápal, kopu kolem sebe, nezapasím s demonama. Boucha mecháňo společně, děvka škrábe přitom záda. Pozve se mi, až ta kráva nebude zkoušet se zařadit do stát. Mezi náma není žádný člověk, kdyby tyhle pouta brousem popodla už ramy, co nezmizí. Mezi náma není žádný člověk, kdyby tyhle pouta brousem popodla už ramy, co nezmizí. Vykombáň, mohla bys čakat celé to vás, nebuží volných postavený, jak čas není prostě ráma, místnosti plamena prostředí, zamysli se dvakrát, než mě začneš lisovat, propy to kupovat, nalej to vejci, potřebat nemíchat, propy to kupovat, nalej to vejci, potřebat nemíchat, propy to